Vážení spoluobčané, právě jsme položili věnec na uctění památky 28. října na den výročí vzniku republiky. Chtěl bych tomu říct jenom velmi krátce. Lidé si můžou zařídit život dvěma způsoby, buď to násilím nebo politikou. Lepší je politika, protože násilí plodí zase jenom násilí. Proto bych vyzval všechny slušné lidi, kteří chtějí žít v České republice a chtějí mít normální, demokratický, klidný a spokojený život, aby se spojili a vstoupili do politiky a něco pro tuhle zem udělali. Jinak to bude tak, jak to je dneska. Děkuju. Předvečer 28. října jsme položili věnec v této pozastavené době, nicméně bez ohledu na to, zda se více či méně oslavovaly tyto svátky pompézně nebo méně pompézně. Důležité je, aby jsme tento svátek měli navždy v srdci a pak nezáleží na tom, jestli jsou oslavy velkolepé nebo jenom jako tichá vzpomínka. Já si myslím, že i tichá vzpomínka má svůj význam, jestliže je od srdce. To je všechno. 102 let je významná doba a tehdy vzpomínáme konec první světové války. Tehdy vznikal český stát. V současné době prožíváme určitou jakousi vnitřní válku, byť je ten boj s infekcí koronavirovou, která bohužel postihla naši republiku. Já jako čerstvý senátor Strakonického obvodu s velikým respektem pokládám věnec k dejšímu pomníku a pokládám ho nejenom za sebe, ale v současné době prosím, abyste jej chápali i jako věnec od všech strakonických a regionálních zdravotníků, kteří v současné době ten svůj vnitřní boj s koronavirovou infekcí prožívají. Děkuju za to, děkuju za tuhletu vzpomínku. Děkuji, já bych rád doplnil ještě to známé heslo zakladatele Československa Tomáše Garrigua Masaryka, Ježíš ne Cezar. V tomhletom heslu se domnívám je vyjádřeno, že vládnout znamená používat nikoli v sílu, ale ducha, myšlenku, hodnoty. A myslím si, že tohle to je heslo, které vystihuje i výzvy dnešní doby, téhleté situace, ve které se dneska nacházíme. Děkuji. Já bych zmínil pouze krátce, v dnešní době náš stát poskytla, nebo došlo k další takové situaci, s kterou se náš stát musí vyrovnat se s COVID-19. Věřím, že i s tímto velkou problematikou se náš stát hrdě vyrovná a věřím pevně tomu, že zase bude všechno dobrý a náš stát bude jenom rozkvétat a bude se žít dobře. Děkuju.